Já ti nechci banovat. Excuse me? Fuck off. Dík. Já zapomenu, že banuju. Hele, nikdo nechce banovat. To banujem. Já nevím, asi to stejný co předtím. Banujeme upíšec, pokud nehráme Aatroxe, tak banujeme Aatroxe. No to teda není moc hezký. To teda není moc hezký. Myslíš, že budou banovat Soračku? Já myslím, že pilot hraje Jungle, ne? A hraje Lee Sin, ne? Tak ne, ale je. A nevím. To mám banovat. Co chcete zabanovat? Tak i Irelku na flex? Můžem. No, Morčátko ještě souhlasí? Jo. Uči. Souhlas. Good shit. Já si změním tu Soraka jméno. To nebyl moc dobrý nápad, mohli chtěj hrát Soraku. Nechci tě jako do toho kecat, ale... On sice není doktor, ale rozumíš. Hej, ty to nechápeš, že má docela unikátní nick. No jasně. Takovýhle nick nemůžeš mít jen tak. To je takový ten nick, který potkáš tam v selectu, pak někdo dodžne, ty ho nemáš druhým čem v selectu, tak to zabanuješ. Ano, přesně tak. Hej, to znamená, že mám 500 000 na Sorace, že hraju Soraku jenom, jo. Mně se líbí, že si myslíš, že furt hraju stejný peky, ale to je jedno. Ha? Teď hraješ furt stejný peky, to, že jich zahraješ víc, ještě neznamená, že nehraješ furt. Ještě tam má Zyru. No to vždycky hodím na Irelku a pak stuc. What the fuck? To je Jungle Jax nebo Jungle Poppy? A nebo to je midlane Poppy, vole, proti Akali? A nebo to je Jax proti Akali, vole, protože Poppy je dobrá proti obě, máš? Cože? Hej, svapíte někdo, já to neumím. Jo, aha. Umíte přemýšlení. Kliknout na trade. Dej mi to, půjč mi to, Arkale. Parádinda. Bych měl hrát Cleanse, co asi? To je dobrý, zvládnem si Knightem, No ale za to mohli paznout, co? No. Oni tady nejsou? Voláme špatný runy. Jaký? Špatný nákup, kurva. A už jdou milioni. To je my kdybychom měli lane. To ono, ty jsem měl piknout Vayne. Nechám to pošlo zpět. Že tam budu mít tu Marku. Pač, coin flip. To nebylo clean ode mě. Mluvu pomalu. Můžeme catchnout. Jsem dostal outrate teď. Byl out taky. Jo, byl v bláze. Lejdu. Au. Pak docela nepříjemnej matchup uznávám. Ale tady možná je tam pokud někde. Já jsem v podstatě. Budu potřebovat buď zapušovat, anebo něco, protože já jsem teď na pěst, nehraju cleanse. No já tady jako tam zrovna tady odkopím, tak pro. Vím něco dělám. To znamená, že tam povedal on demi. Okej. Mám problém. Trolem, vole. Tak já zatahuju. No, chápu. Já jsem si nechal zrušit Ečko. Já jsem měl žít, to je ten problém. Trigger. Game. Ty vole, já na nemám všechno, peněci, všechno podle plánu. Jaká je šance, že stěnu doběhnout mého Raptory? Proti mám si jasný, co ty pěrem, takže v pohodě. Jakože není až tak dobré, takže v pohodě. Ano, ty jedně to tušil. Bramel mi jdu. Do reset. Může sem, jít sem, sem. Já tady backuju. Já? A jim pro nebo to. Štěpánku sem. Du. Má flex nebo ne? Má. No, ona pořád ani spí. Dostanu šestku. Oh. Holy shit! Dude! Ty třetí fyzikové, Link Sun Strikes again. To je jednou, můžeš nebo má? A ty nevím. No, nemám cooldowny. Si nemáš rušku, jak jsi stejně ry. O, netrefl down. Pahahaha. Běžem. Nemám učko. To bez mě mohli zabít tu popy. Nemá ult, ale mám flash. Tady jsem. Tak to bylo klínek, ale. Od těch popy, ne? A teda od jak, ale... To. Brám mám jenom ten, ne? Good fucking job. Já nikdy to očekávám. To pohodě no, jsem dva jitrné head, tam máš hodního. OK, mám mi. Hra, že tam bot. OK. Tak to napíšu, kašlu, hápu. OK. JAAAAA!
Do piče, what the fuck? No, já jsem skočil do zdi. Kámo, já jsem udělal špatný sidestep a dostal jsem 430 damage od věže. No, já jsem to úplně dojebal, by the way. Bude bolet. Really? Kámo, sidestep jenom od věže, když jsem nemusel. Gale, já můžem? Mám ulti. Zrušil jsem účko? Já jsem k němu navoltoval, ne, nepejte se proč. Jo, abych dostal hapka do zvíře, že nevím. Pacha, Jax. Pošlu ten top. Mám to free na tom topu, jak je ten Jax na tom jedu. Oh shit! Já neflashnul. Jsem mal mít double. To by to neviděl, ale jsem zapomněl. Jay topside, ještě si jáme? Wow. Hej, tak. Nám to psát vlna, ale můžeme zkusit wow. Finish možná. No, asi bychom neměli. Kde mám kunaj? Tam brám. Ten gál, jo? Hej. Oh, vedle! No, je. Co je? Nějaký tutoriál? Co je? Oh. Holy moly. Oni jsi to pro inferno hlavě. Dík, jsi kámoš, tohle. Na to, jak málo mluvíš, tak hodně trolíš, podle mě. Ne, 192. Haha. Nebudeš to mít ve statistikách. Leda piču, kamaráde. Zapínáme Witchit, hoši, není čas. Jedem. Jedem, už to tam zakládám, invuju vás. Hují. Tak jo, fáze schovávání čarodějnic. A já jsem tady vymyslel. Proč se mi nejde smát? Taky ne, ale už z začátku. Jak to směš? Jedna, dva. Jedna, dva se máš smát? Slyšíte nějaký smích? To můžeš asi jenom, když jsi čarodějnice, ne? No, no i když jsi ten... Předmět? On má smyslilovat, ale já tam neslyším třeba. Ups, jsem nežel bouchnul. Dobrý, ještě za některý... Někoho na střeše. Za některý předměty si můžeš hýbat fakt jako... Tak hodně přirozeně, dejme tomu. Jsi to viděl? Já? Ne, a přemýšlím, co by se změnil, abych se mohl hýbat a nebyl se tak nápadnej. To je nějaký random. Má tam... Ne! Do prdele! Come on! Try. Já bych zůstal. Zůstaň, vole. Jsem úplně zmatený, vole. Úplně. Tak ne, no. Tak možná tak zmatení nejsou, vole. 200 IQ, no. Máte pravdu, já zapomněl, že máme anglickou klávesnici. Teda nemáme. Takže, chci se změnit v něco. Abych se mohl hejbat. Tak to nevím, že vybral nejlepší věc, se kterou se můžu hejbat. Ne. Ty mě nechutím. Kámo, hlavně nenápadně se mi zahrál melody. Prej potřebuji se změnit něco, co se může hýbat. Změním se v gramofon a začnu hrát písničky. Když si máškaš Ečko, tak se ti zapne aktivka, že jo? A ta věc něco začne dělat. Ne! Ne! Random sejra.